Trenérom domácí pán Marcel Hulák. Hlavním rozhodčím Svetlutia Aleksandr Sidorek. Do pol siedmej. OK. Jasné. Čau. Na bližší nějaký kraj hráče. Ale tak, to se to zadarilo, to bylo chvíli, to viděli. Druhý co, kurva. Rovno na ono.
načalanje lopti je strašno. Toto treba. Ne sam matko što pre. To robi me! Dopre ruku. Dostupite to! Odrobuj! Istrel. Kako je ono? Teraz sam vas pogledao što ne pođe. Vidite on je, Na kraju.
Ja tak
Ale nikto povedal, že sa upiečo. To je rozhodka. To je to jednoduché.
Teď jsme za všetko, nemůžeme vidět. To hráme, a tu ligu, či kolku máme? A tu, co to je lípo? Ježíš Maria, je to možné?
Je to to možné? Koro? Pane Bože. Vája malý kolor u šelci. Opět pozor na to, što to je. Pěkné to bylo. Pěkné vzáze. To bylo, no? Ta odrazená lopna, však to je... No to vyskočilo hore už. No. Pojď, pojď, pojď! A už mu daj! Ale kde to je? Pane Bože! Išel z offside-u. Tělo na tělo!
Kedy ideš? Poď po to, Roman! No, dozadu, dobre, dávaj.
Tak tam naběhni dopredu 14. Hej!
Dopredu. Vyšie! Jožko,
Ještě
Snídat! Nic netreba! Nic netreba! Ani to robíte, Maria! Prosím, není ani to.
První tu máš hráč a potom Mario je vpredu. Jaký jsi to hral to? No, dám já. Bože, jak to kopí, dobrý, až ani ho nejde napomenout, však to trapné, pane, zapište si to, však to bol umusel, jak ho skopol. Hej, tam odpiska, tak tam, tam, on nás ještě. Ale dedu, prosím. Čo keď nemáte tu pískačku, sú rady, že Vystřel! Míšo!
Ale nevadí, ale to je ale to je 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 to Marek, Bohma, Marek! Opatrz to!
Thank you.
Áno, rozumieš, ma spúka hlavný na ňo. Je no 80 metrov. Trápne. Ona si kúka, či nebola. Sámo, to nemá význam. Toto takto tam ísť. Odrej! Bude sa tam dopredu,
Ale že víš, co myslím? Tři školky, dvě školy tam mají být do jazera. To je kamarád, který je zdravý listok. Polár tam má 20 nájomných bytov. Opačná! Ten ještě gumený, ten brajka. Ne, nič.
Panáček do pravého hodného rohu. Hodné. Tak. Roman, ale už je co hraj! Pojď! Nechaj to tam. Nevadí, nevadí. Robi, bojujeme. Pojď mi tam pomoct. Hej, ty máš to! Nahraj to mi se, nahraj to mi ještě, ty! Nahraj! Majo,
Ukrajinovi 2-0.
A ty Juro, víš prečo? Ale tuto treba ukázať divákom. Hlavný vie, koľko dal. No veď. Thank you.